Jak už název napovídá, je to čínské cvičení čchy, naší vitální energie, které vede k věčnému jaru, mládí uvnitř nás. Díky správnému dýchání, postoji těla a specifickým cvikům dokážeme rozproudit naší vitální energii a vytvořit si tak, slovy mistra Ču, denní návyk omlazování. Mým přáním je zpřístupnit čikung všem, kterým může přinést do života více vnitřní síly, radosti a míru, aby se stal pro ty, kteří chtějí ovládat svou psychickou i fyzickou kondici, pomocníkem na celý život.